No tak přijeli jsme sem s nějakou takovou taktikou, že bychom chtěli teda, nebo s cílem, aby jsme neprohráli, aby jsme se udrželi od domácích takový ten odstup, který máme. To se nám podařilo, takže jako s tím bodovým nebo s tím jednobodovým ziskem jsme spokojení. Horší to bylo s hrou, ale myslím si, že to bylo hodně ovlivněné tím počasím a že se asi lepší fotbal dneska asi ani hrát nedal. No. Určitě. Byl velký problém vítr pro vaše mužstvo? No tak byl, myslím si, že pro nás, ale i pro domácí, já říkám, ta hra tím trpěla a určitě by to byl jiný fotbal ke koukání. Byl jsem tady párkrát se podívat a ten herní projev těch domácích byl lepší, například s tím Vyšehradem, to byl fotbal ke koukání, dneska to bylo horší. No. Hodnocení je pro mě složitější, protože myslím si, že to byl zápas, který jsme měli zvítězit, měli jsme ho urvat, zejména v druhém poločasu jsme měli jak územní, tak střeleckou převahu, ale prostě nejsme momentálně schopni to dotlačit do té brány, jakkoliv, což je náš problém. Bod je asi málo z domácího prostředí. V naší situaci je určitě málo. Chtěli jsme 3, ale doufám, že ten bod nás minimálně nastartuje k tomu, že ta série bude pokračovat dál.